Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí všechny milovnice značky Monary a máme za mnou kolekci s názvem Dubai. To mluví za vše. Exkluzivní materiály, nádherné barevné kombinace, ryze, sofistikované, luxusní kousky, které se vzájemně dají harmonicky propojovat do rodinek a to už znáte. Takže se pohodlně usaďte a právě odlétáme do modního světa luxusu, krásy, saténu a odlesku. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh. Jako základní prvek celé kolekce se nese tento komplet. Saténový komplet v barvě, která evokuje šedou, ale má takový zajímavý podtón odlesk. Je to taková šedozelená, šedobéžová, každý to vidíme úplně jinak, takže je dobré se právě podívat na záznamy na denním světle, kde je ta barva nejvíc autentická. Samozřejmě pro koho je to barva nebarva takzvaná, která není až tak ryze výrazná, tak může doplňovat šátky, to jsme si ukazovali v minulém díle, takže je jich tam ještě spousta, můžete kombinovat, hrát si. Můj favorit samozřejmě hedvábí v výrazných barvách, protože kdo sleduje déle, tak ví, že jsem kontrastní typ a v takovýchto neutrálních odstínech potřebuji pomoc srtěnkou a šátkem, který má výraznější barvičky. No a nebo si pořídit kousek, který vyloženě dodá barvu do tohoto kompletu. Základ tvoří kalhoty, které jsou v takovém cargo stylu, pohodlné do pasu, vyloženě příjemná záležitost s kapsami po stranách, s patkami. Takže toto je to aktuální, co se teď nosí. Každopádně to máme v luxusu saténu, v pohodlí pružného pasu. A řekla bych, že výborně vypadají na tvarovaných postavách. Takže kdo má zadeček, tak klidně běžte do těchto kalhot, protože právě tento styl dodá šarm a šmrnc tomu saténu a vlastně ty vaše tvary tak krásně podpoří, takže velmi doporučuji. No a kdo má rád kousky, které, jako když najdete v šatníku, tady toto ve stylu bomber, ale opravdu, když to máte v té saténové verzi, tak můžete nosit na šaty, můžete nosit k denimu, můžete kombinovat, jak je vám libo, nebo si zvolit například z kolekce kalhoty, které jsou teda už více klasické, z puky, v 7-8 délce, v cigaretovém střihu, no a dokombinovat vlastně ty barvičky tak to, že dolů si dáte tuto svěží zelenkavou a nahoru pak lesklý bomber. Takže ne vždycky musíte tvořit od hlavy až patě total look jako já. Já to miluji, vy to víte, miluji kostýmky, miluji jednolité kombinace, které prostě vytvoří výšku, iluzi vlastně toho povznesení od hlavy až k patě v tom alá kostýmku. Tento samozřejmě hodně moderní, hodně jiný. No a pojďme se podívat, co ještě za spodní díly tady mám za sebou, protože ty spodní díly, co bychom si říkali, no je to tak, tvoří pilíře šatníku. Spodní díl, který vychází z té barvy, z té šedé, šedisté, ale už je zase v té klasické formě, zkrácená délka, včetně pásku, takového opravdu elegantního pásku. Vzadu nádherné kapsy, které jsou opravdu vypracované. No a proč vám je tady ukazuji? Mně se líbí, že Monary udělá vždy ten průřez tou kolekcí tak, aby se vybral skutečně každý. Ti z vás, kteří milují barvečky, si koupí prostě zelenkavé kalhoty. Ty z vás, které milují klasiku a chtějí nadčasové kalhoty, tak si pořídí tyto. Ty z vás, které chtějí módnost, něco extra, něco prostě sofistikovaného, něco, co jen tak někdo nemá, si pořídí kapsáče v saténu a budete opravdu jako ta top, top, top. A ještě jednou upozorňuji, tvarovaným postavám sluší velice. No a ty z vás, které milují sukně, tak také nepřijdou zkrátka. A my se za momentík podíváme, jak vypadá
vypadá sukně v různých kombinacích. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you will get sick of being the monster out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me. Sukně. Sukně jsou úžasné, v tomto lesku mě mimořádně baví, protože ji můžete vzít na křtěné, na oslavy, do společnosti, pořídit si nějaký krásný topík nebo bezrukávový top a tak dále, něco famózního. A zároveň ale můžete nazout tenisky nebo třeba nazouváčky a vlastně kombinovat ji na denní nošení. Takže variabilita sukně je skutku kouzelná, zvlášť když jsou teda v takovémto odlesku. A proč je tato sukně vyrobená z polyesteru a proč ty kousky, které jsem před chviličkou měla na sobě, jsou z viskózy? Hned vám to objasním, je to jasné, protože viskóza je prodyšný materiál, je udělaný tak v té saténové vazbě, aby když je tam přidaný elastan, tak aby krásně pružil a dýchal. Takže je úžasná záležitost i na horko, kdežto plize se musí dělat na především teda umělých materiálech právě proto, aby když ho pověsíte, tak aby zůstalo vždycky ty sklady zůstaly, tak se to dělá za vysokých teplot a vlastně když byste to udělali na vlněné sukni, tak byste museli potom nosit ten kousek do čistírny, takže proto, aby ta sukně zůstala praktická a aby byla funkční, tak se vlastně musí to plize vytvořit na polyesteru. Každopádně je tam počívka pod koleno a ta je teda přírodní, takže je to fajn kombinace, kdy vlastně získáte to, co chcete od té sukně. Je velmi pohodlná v pase. Já mám 34 a je mi tak akorát. Je to fajn pocit mít prostě tu sukni v pase padnoucí. Takže volte o velikost menší, než jste zvyklá. Vůbec se nebojte tu sukni si pořídit trošičku menší, ale dávejte ji do pasu, tak aby skvěle formovala tu postavu. Co je takový nešvar u těch sukní, když se zaměřím vůbec na to, proč ženy nechtějí nosit sukni, tak je to, že řeknou, že jim tady vyletí jako bříško. Ono je to proto, protože buď si strčíte ten vrchní díl dovnitř, což je teda katastrofa, a nebo si neumíte poradit tady s těma věcma, krátké svetry nenosíte, protože vy krátké svetry prostě nenosíte, tak pak nevíte, co s čím, jak kombinovat. Důležité je, když vám vadí to bříško, já to chápu, tak to tady prostě srovnat. A srovnáme to právě těmi krátkými svetříky, uzlíkovými vazačkami, trčkami, prostě něčím, co má tady tento prvek. Buď uzlíček vepředu, značky Esqualo mají vlastně tady ten tu vazačku, takže kdo si pořídil, tak na tu sukni ideální. Nebo například tady od Monary kašmírový vzor nádherný, zase vidíte viskózu, je to krása. Ale jde tady především o ten tunílek ve spod, kdy vy si vlastně tu délku toho trička budete krásně sami korigovat. Takže já vřele doporučuji, třeba když to chcete s bílými teniskami nosit, tak klidně zvolte tričko, ale stáhněte si takhle lehce pod tu partii toho bříška, aby se vám srovnala ta sukně. Nedávejte mi to dovnitř, nenatahujte to příliš dolů, abyste to měli až nad koleny, třeba ty trička a svetry. Ono, ano, mohli jsme to vidět na Instagramu, mohli jsme vidět, že to sluší ženám, ale sluší to ženám, které mají ty postavy, jako jsem já, to znamená vysoká, hubená, samá ruka, samá noha. Pak to vypadá fajn, ale jakmile už máte 1,50 m, tak to nedoporučuji, protože ta sukně má délku až opravdu nad kotník, je dlouhá, takže pak by vám to zbytečně tu postavu vlastně nelichotivě přepolilo půl na půl. A ti, co následují, tak už ví, že půl na půl nebrát, půl na půl není dobrá hra s postavou a hra s geometrií. O sukni si myslím, že jsme řekli úplně naprosto všechno, co se teď aktuálně dalo. Každopádně je velmi komfortní a já ji doporučuji i na cesty. Právě protože je z polyesteru, tak se prostě tak nekrčí. Co tady ale máme, a jistě na to
koukáte, že co se to tady jako objevilo. Tyto kalhoty už znáte z minulého dílu, ale já jsem je tady vlastně znovu tak vzkřísila. Právě proto, že mi přijde, že ke kolekci Dubai se výborně hodí tady tyto kalhoty z lehkého materiálu z Atelier Garder. Ještě nám tam pár kousků zbylo, takže pojďme se podívat, co teda s nimi budeme provádět. Ženy milující tmavou, za každých okolností prostě chcete nosit černou, ale přeci jenom zbystřete u tohoto trička. Pozor, jenom vás upozorním na velikosti, protože je hodně oversize, tak tam opravdu berte až o dvě čísla menší, jestliže chcete, aby to tričko mělo nějakou formu. Jestli jste pochopili to, co návrháři říkají, tak určitě volte svou klasickou monary velikost, to znamená o velikost menší, než jste zvykle v klasické konfekci. Nosím 36, objednám si 34. Pozor, tady je velikostní řada až do velikosti 46, protože ono opravdu bude vypadat skvěle i na velmi, velmi větších dámách, takže máte větší velikost, báli jste se vyzkoušet monary, tady se vůbec nebojte, ale opravdu volte o číslo menší nebo o dvě, než jste zvyklé. To znamená, když nosíte 46, kupujte si 42. Když chcete mít volné to tričko, kupte si klidně 44, 46, ale počítejte s tím, že opravdu bude hodně naddimenzované, protože jak vidíme, tak má střih, kde přes boky se trošku zužuje, tady jsou takhle efektní nástřihy a vlastně nahoru jde krásně do takového toho netopírku. Velmi dobré na parné, horké dny, protože se nedotýká průramek vůbec pod paží, takže dá se v tom hýbat, je to velmi komfortní. No a ten obrázek, grafika, říkejte tomu, jak chcete, tak za mě fascinující právě k těmto kalhotám. Ať už teda pozastrčíte, dáte třeba opasek, anebo necháte volně, když se cítíte, že třeba nechcete úplně tady ukazovat tyto partie, tak je prostě zakryté, ale tím střihem samotným už se vytvaruje to tričko do nějakého tvaru, není to prostě klasické, obyčejné tričko, takže vidíte, že monary a třeba Atelier Garder můžeme spojovat takhle dohromady. A co ještě umíme ke kalhotům vymyslet? A další kusek, který jsem vám chtěla ukázat k Atelier Garder kalhotám, je pončo. Milované, nenáviděné, já vlastně nevím. Polovina z vás neumí nosit, neví, co s tím má dělat, polovina z vás se zvykla a zbožňuje tento kousek. Já osobně říkám, toto je móda. To je něco, co je extra, co když vezmete na ulici, tak budete za dámu absolutně, když budete mít důle tenisky a vlastně klasické džíny. Takže záleží na tom samozřejmě, kdo jste a kdo chcete být, kam se chcete dostat se svým já, a jestli vám je to blízké, tak určitě se nebojte, protože je to kousek, který dáte na tričko, dáte to na svetřík, dáte to na topík, záleží v jakém období, tak volíte vlastně ten spodní díl. Každopádně máme tady ještě verzi nejenom černou, ale ukážu vám i krásnou šedobéžovou. Právě tento odstín je nádherný, ať už zvolíte jakýkoliv ten tón ve spod, ať už sukni, pleze, nebo právě kalhoty, které jsme si ukazovali ve zkrácené délce, tak toto je kombinace, která je must have. Podle mě bez ní jako kupovat kalhoty je velká škoda, protože když to spojíte vedle sebe, dostanete obrovskou sílu kostýmu,
linku, dostanete obrovskou sílu luxusu a tyto barvy už nikdy nespasujete, už je nikdy nenajdete. Takže já vždycky říkám, kupujte si ty rodinky, vždycky to tady zopakuju, protože kdo až tak neumí kombinovat, tak mu to velmi pomůže v tom šatníku se trošičku v něm vyznat. Vidíme, že ta delikátnost toho ponča je opravdu exkluzivní, to není jenom takový nějaký kousek oblečení, ale nejenom, že je zajímavě asymetricky šitý, ale vidíte vlastně transparentnost, lurexovou nitku, zeštihlovací šipku, která vám vlastně, i kdybyste měla větší poprsí, když byste byla vlastně větší, vyšší a měla větší velikost, tak vám to pomůže trošičku působit subtilněji. A samozřejmě monary a kamínky. Mnoho z vás se ptá, proč monary pořád všude dává kamínky. Já vám odpovím úplně jednoduše. Monary je dává tak, aby vám pomohly mírně prostě omladit. Ono zdá se to možná nemožné, ale ty kamínky tam dávají mladistvost, odlesk, poutají pozornost, kam je třeba, od partií, které třeba nechceme až tak ukazovat. Takže velmi chytře řešené, jak grafiky, tak vlastně střihové finesy. A já můžu jedině říct, že monary opravdu jsem nezažila ženu, které by přidalo roky. Takže tady si můžete být jisté, že když si pořídíte nějaký kousek, tak opravdu umí zázraky. No a když už jsme u těch úpletů, tak vám ještě ukážu kousek, který není na e-shopu, ale už teď v tuto chvíli je. No kde, to je jasné, na www.lagabriela.cz a tento kousek právě v Chanel stylu najdete jako novinku, která nám dorazila trošičku později. Má teda víc pávky, ale jako je samozřejmě jemné, kulatý výstřih, tak jak je nutné u Chanel sáček. A vidíme, že jakoby třepení, ať už na zkrácených rukávech, anebo vlastně tady ve výstřihu. Dvoucestný zip, kapsičky, které jsou typické pro Chanel look, Chanel saka. No a kdo je milovník elegance, ale třeba pracuje tak, že řídí, anebo hodně hýbe rukama, třeba na počítači potřebit předklonu různě, tak velmi, velmi dobré sáčko, protože vlastně vás nikde netahne. Patří mezi ty úplety, které dodají ten správný styl, správnou tečku v tom jednotlivém looku. Mě velmi baví ke kalhotu, mě velmi baví, když se spojíte právě ty kapsáčové cargo kalhoty. Můžete kombinovat i s Atelier Garder, anebo se sukní z Plize. Takže tady těch variant a možností je nespočet. Já bych řekla, že tato kolekce je úplně skvostná. A poslední věc, kterou jsme si neukázali, tak je právě topík, který je ze saténu. Je to opět přírodní materiál. A znovu se tady obracím na všechny nemilovnice saténu, protože jim je to nepříjemné. Zkuste moderní satén, uvidíte, že si ho zamilujete, protože prostě to je nádhera mít ho na sobě. Všechno jsou to šikmé střihy, takže vám nepřidají ani deko, pěkně se jako prorýsujou tou postavou, plynou, nic nikde netáhne, když si vezmete správnou velikost. A tady klidně volte svou klasickou konfekční velikost, takže já bych nešla do 34, šla bych do 36, ať to trošku obtéká tu postavu. Nastavitelná ramínka špagetová a teď si říkáte, já už nechci nosit věci bez ramínek, pro mě už to není, to je taková klasická odpověď v kabinkách, tak ono to není úplně jako jenom určené na nošení takhle na holo, ale je to právě určené pod všechny ty transparentní věci, takže když máte třeba nějakou věc, která je průsvitná a vy do práce nemůžete nosit průsvitné věci, no tak si pořiďte tento top a máte to vyřešeno. Ty z vás, které milují špagetová ramínka na léto, na opálené kůži, tak volte úplně klasicky prostě ten topík nahoru a nemusíte se ničím přikrývat ani nic na sebe vrstvit, ale to už necháme na vás. No a my už jsme se dostali ke konci pořadu. Já věřím, že se vám show s názvem Dubai a trošičku exkluzivní kolekce značky Monary líbila. My se uvidíme opět příští čtvrtek v 18.00 YouTube Moda bez mola s La Gabrielou. No a já jenom připomenu, že jestli jsme se vám líbili, tak dejte like, protože je to pro nás důležité. Vy to víte, takže děkujeme za všechny vaše lajky, děkujeme za všechny vaše objednávky. A tady někde v rohu lítá kolečko, takové kolečko, kde je žena s takhle rukama a má šaty v ruce, tak to je naše logo, když na něj kliknete, tak už se nás jen tak nezbavíte. A věřte, že to bude brzy potřeba, protože chystáme novinky, chystáme YouTube Shorts, chystáme pro vás různé díly, které budou zaměřené na věci, které vás zajímají a které nevždy v pořadu Móda bez mola můžeme takhle využít. Ten čas totiž není nafukovací a Móda bez mola tady je proto, aby vám představila kolekci, která je na e-shopu, abyste se podívali zblízka, abyste slyšeli, proč si ji
pořídit, jestli je pro vás vhodná. Takže taková natažená ruka k tomu e-shopu, ale my samozřejmě těch znalostí a vědomostí máme mnohem víc a chtěli bychom někdy zaměřit tu pozornost třeba jenom na šaty a povídat si jenom a pouze o šatech, bez ohledu na to, co je na e-shopu. Takže uvidíte, že ty novinky chystáme, už brzo budou právě u nás na YouTube, ale aby vám ta novinka neunikla, tak je potřeba odebírat ten kanál, to znamená klik, anebo nám dejte teda alespoň like, protože za ten my vždy děkujeme. Mějte se krásně, no a v pátek vlastně zítra se těšíme z Monary na obchodě La Gabriela Ostrožná 38 v Opavě.